Chuck Norris musí někdy vypnout hlavu. No tak, ukaž, co máš pod těma šatičkama. Jen se podíváme, no tak. A když ho přitom někdo vyruší... Doufám, že nemyslíš na to, na co já. Ano. Tak bude krutě potrestán. Tenhle stařík chce, abychom pustili naše hosty a to večírek ještě ani nezačal. Bylo to zábavné. Walker Texas Ranger. Každý večer na Nova Action.